No, jsem tu po další době a dnes si řekneme, co je v názvu. Info, změna kanálu a střední škola. Info je informační video a tím je myšleno tohle video. Změna kanálu je jen ve změně vydávání videí. Neboli nebude dané, kdy vychází videa, ale prostě budou vycházet. Takže mě určitě sledujte na Instagramu pod jménem Zdena Podržítko X. Připojte se na můj Discord server, který máte taky jako Instagram v popisku tohohle videa, kde si se mnou můžete i pokecat, jelikož tam s klukama často trávíme čas ve voice roomkách, které jsou veřejnosti přístupné. A nebo si prostě dejte ten zasraný zvoneček na YouTube. A taky dejte odběr, protože 50% lidí na YouTube, co mě sledují, mě kurva neodebírají. Takže odebírej, dej si zvoneček, protože jenom 25 lidí, co mě odebírají, mají zvoneček a z toho 60% mají oznámení povolené na YouTube. Sleduj mě na Instagramu, občas se podívej na moje stránky, které jsou jako Instagram a jako Discord v popisku tohoto videa. Webové stránky jsou zendykysilko.webno.cz, kde můžeš najít hromadu informací, včetně všech veřejně přístupných odkazů na sociální sítě. A já rovnou začnu se střední školou. Do prosince jste mohli vidět vlogy ze školy, které furt jsou na YouTube, ale už tam nejsou ty nejlepší části, jako třeba rozmrdaný sušák. No takže tady vše vznikalo, teď po prázdninách jdu na střední školu do Dobrušky, na SSPVC, na obor IT, programátor, maturitní obor. A jo, tady asi už točit nebudu. Každá pitna stála za to. Každopádně videa budou vycházet, začínám dělat záběry a videa k ZRL videím, což pokud nevíte, co je ZRL, tak to ani vědět nemůžete, protože se to prostě dozvíte v dalším videu. A co teda budu vydávat? No budu stále vydávat videa jako například herní, které nemají views, protože to jsou nejvíc videa, jen vy jste kréni, který to prostě se na to nepodívají. Prostě proč? To je úplně jako bordel ve škole, vás zajímá, ale videa z vole ve hrách to ne? Tak se podívejte na tyto herní videa. Tyhle videa rozhodně doporučuju, protože to jsou ty nejzábavnější, což jsou všechny, jo. Podívejte se na všechny herní videa. Dejte si někdy čas. Celá série Subnautiky. Chápu, někoho to baví, někoho ne. Má to 21 dílů, takže asi chápu, i když jsem se s tím sral, že to někoho bavit nemusí. Hello Neighbor, hororovka, která má grády. CSko s kozlem, tohle mě mrzí, že hodně lidí se na to nepodívalo, protože to mělo grády jako další videa, jako například GTA videa, který měli docela views. Hlavně jsem s nima začal o prázdninách minulý roku. A třeba nejznámější video, třetí nejsledovanější video na mém kanále s 15 views je Vykoupil jsem všechny zbraně. Další GTA videa jsou například takové zábavnější, že třeba jak jsem se stal miliardářem GTA Online, na to se určitě podívejte. Další videa jsou Eurotruck s kozlem, což má taky grády, Fortnite s kozlem, Phasmophobia s kozlem, Phasmophobia s kozlem, Destrixem a Flusancem, Fluxusem, což mělo taky grády. Taky s nima byla prdel, teda s nima bez kozla, Friday the 13th, taky dobrá hra, taky dobrý video. Taky bylo i video Friday the 13th, kde to hraju sám. Pak je Phasmophobia s kozlem a Destrixem, to má grády. Tohle video jsem editoval asi 3 hodiny a brečel jsem smíchy furt. Prostě pokud chápete můj debilní humor, tak se na to rozhodně podívejte. A rozhodně je toho tady víc, jen prostě já než bych to vyjmenoval, tak by to dlouho trvalo. Pravdu, zkuste někdy se podívat na herní videa, uvidíte, že sice je to hra, která vás nemusí zajímat, ale je to hrozná, hrozná prdel, jo? Dál budu vydávat vlogy, ale to ještě uvidím, jak to půjde. Třeba každý měsíc by jeden vlog šel. Jestli projevíte zájem v komunitě, kterou přidám možná o streamování, tak bych mohl minimálně tak přes celé prázdniny streamovat, anebo bych mohl streamovat i při škole, ale jen teda týdny nebo dny, protože budu na střední a tam už se snad se do tomu dokopu, ale snad se tam už začnu učit a bude to tak jako akorát, jo, abych prostě prošel a vymaturoval tu sesranou školu. Taky budu vycházet z RL videa, o kterých teda se dozvíte v příštím videu. A jo, takhle to je asi vše. Omlouvám se, že jsem teď nedal ani vědět, že jsem si dal pauzu, prostě to skončilo na nic, ale upřímně ani mi nechyběly ty videa jako takovým, ale spíš mě chybělo to editování vlogů, kterých se zasměju, nebo videí, co nejsou Subnautika. Takže videí jako třeba ZRL, proto jsem s tím přišel a taky to tak dopadne. Takže očekávejte videa. Na Instagramu budete o nich vědět jako první, na YouTube budete mít oznámení a na mém Discord serveru v roomce YouTube channel taky o tom budete vědět. A to je asi vše, tímto videem to nekončí, jen nebudou vycházet videa pravidelně. Taky mám v plánu vydat pár GTA videí, které budou taky hodně propracovaný, tak snad se chytnou a jo, mějte se zatím, ahoj. Což pokud nevíte, píč, zár kozla. Discord. Teď točím video, ale za chvilku se připojím třeba za 5 minut. Jaký video? Potom proč teď byla pauza? Jo, tak
já to video chci pozdravit, takže nervy. Dobře, jo, to bude na konci. Takový bonus, tak jo, ahoj.